Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Dneska si otevřeme box SP Game News 2021-2022. SP Game News je série, se kterou jsme zatím neměli moc úspěchů. Netěší se ani tak velké oblibě jako jiné tradiční série. Ono, pokud dáte do názvu Game Used a potom v boxech nacházíte kousky vlajek či manufaktur, úplně se to k tomu nehodí. Nicméně Upper Deck dělá pokroky, nebo aspoň mně tak přijde, jak co se týče kvality karet, tak i co se týče vzhledu karet. Co tedy box SP Game Used nabízí? V jednom balíčku najdeme 6 karet, kde je jedna prémiová karta, a to buď podpis, nebo jakákoliv jiná prémiová karta, může to být nějakákoliv vzácná memorabilie. Dále tam jsou 3 další, buď memorabilie, nebo inzerty Purity, ty vypadají moc hezky, naživo jsou krásné. A právě tyto 3 karty jsou takové matoucí. Člověk si řekne, že tam jsou 4 lepší karty, ale právě tyhle 3 jsou takové doplňkové a většinou to jsou ty banery, kousky vlajek, nebo dresy z All-Star Game, či jiné manufaktury. Pokud to člověk vezme tak, že je tam jedna pořádná karta a 3 doplňkové inzerty, nebude možná tolik zklamaný. K těmto 4 kartám potom doplníme 2 limitované karty, a to většinou buď nováčků, nebo aktuálních hvězd či legend. Právě nováčci na nízkých paralelkách můžou být zajímavým artiklem, a pokud se bavíme o jménech jako Zegras, McTavish, Mosider nebo Lucas Raymond, tak ty karty mají vysokou cenu. Co ta prémiová karta může být? To jsou třeba karty Draft Deck Marks, které už mají svoji tradici. Jsou to sice manufaktury písmen jednotlivých hráčů, nicméně ty písmena jsou od hráčů podepsané. A je to velice populární. Stejně tak populární jsou karty Supreme, vlastně většinou Supreme Patches, co jsou velké kousky memorabily jednotlivých hráčů. Dále samozřejmě kromě podpisu můžeme najít nějaký lepší patch a nízký limit. Jak jsem zmínil McTavishe, či hlavně Trevora Zegrasa, tak jsme se účastnili casebreaku na hokejkarty.cz, kde dlouho zbyl Anaheim za 6000 korun, ta pozice samozřejmě nebyla levná, ale pokud se vám podaří nějaké z takovýhle men, tak se vám to může vyplatit. Kromě zmíněných Zegrasa, McTavishe, ještě v Anaheimu je Jamie Drysdale a další nováček, plus mezi legendami se objevil Teemu Selänne, takže jakýkoliv podpis, insert Teemu Selänneho je fajn. A nesmíme zapomínat i na Johna Gibsona, který je pro sběratele populárním brankářem. Takže si ukážeme obsah vlastně našeho casebreaku a pak se vrhneme na ten jeden box SP Game News, který jsme pořídili. Právě protože jsme v minulosti neměli tolik úspěchu, vzali jsme pouze jeden box a na ukázku, jak série vypadá. Jdeme se na to podívat. Zegras se nekonal, ale myslím si, že jsme i tak získali pár solidních karet. Tady ten z těch nejméně lákavých nováčků Bena Olivier Grohl. Ale pak už je tady Jamie Drysdale na Authentic Rockies. A tyhle ty krásné Purity inzerty, vlastně průhledné výřezy. Takže Jamie Drysdale na tom. A pak i zmíněný Teemu Selänne ještě v tomhle Mighty Ducks dresu. Super karta. Jste si měl radost. Potom karta Embroidered in History. To jsou vlastně manufaktury, ale vždycky se stahují k tomu samotnému hráči. Tady je Finnish Flash, finský blesk, Teemu Selänne. Ten font může na vás působit trochu hůře, ale je to přímo font, který je finský, takže je vidět, že ty designéři nebo ti grafici, co to navrhovali, si dali záležet, aby to bylo spjaté s tím hráčem, takže nevím, ta přezdívka i použitý font. No a v posledním boxu celého kejsu byl ještě tenhle hit, náš tradiční oblíbenec John Gibson, Authentic Fabric s Gold Auto, 3 ze 49 podpis Johna Gibsona. Takže takhle vypadají nové SP Game News, tam se podíváme i na jiné týmy, i když kdyby tam byl Zegras nebo McTavish na nějaké pěkné kartě, nezlobili bychom se. Takže box SP Game News o 6 kartách. Tady se to pěkně rozbaluje. Zatím jsme, myslím, neměli v minulých letech nějakou super zkušenost s tímhle produktem, jakože by se nám zadařila nějaká velká trefa, spíš naopak. To
Tohle SPX většinou, SPX jsou trošku hezčí karty, když ty SP Games vypadají dobře. Většinou to byly prodělečné produkty a je to hodně loterie. Tak, takhle silný balíček. Už se to pokusím rozbalit, tak abyste neviděli obsah. Náš kartonek. A můžu říct, že tuším, že je tam jedna hodně silná karta. Takže začneme. Authentic Rookie. Ty mají vlastně letos takhle zakulacené rohy. Když si lidé stěžovali na to kulaté řezání, tak to udělali ještě silněji, ale tady si myslím, že to vypadá dobře. Zatím ty karty vypadaly všechny v pořádku, takže tady jsem Poranta do 999. To si myslím, že je hodně dobrá trefa. A to je Shane Pinto, Authentic Rockies, Gold, 10 z 25. Shane Pinto začal hodně dobře hrát v Otavě. A takhle nízký nováčkovský limit. A teď je tam karta, kterou jsem vždycky chtěl vytáhnout. Myslel jsem si původně, že je tam vlastně ten to podepsané písmeno, ale máme tady jinou kartu a pro českého fanouška určitě skvělý kousek. Podívejte se na to. Ondřej Palát, Stanley Cup Netcourt, Stanley Cup Final Netcourt 2020. Dokonce by to mělo být kus brankové sítě z finále Stanley Cupu. Doufám, že to tam tak napsané. Je teda tady malinko ťukla, nevím, jestli to tam jen přilepené. Ono je to dosti fošná, na tom ještě přilepený ten plast. Ale ta karta vypadá superově. A hlavně Ondřej Palát. Jo. Takže je to přímo síť z finále Stanley Cupu a je to limitace 1 z 5. Tak to je skvělá karta podle mě. Úžasná trefa pro nás ještě více, že je to vlastně český hráč Ondřej Palát. Když teďka působí v Devils. Může je zraněný, tuším. Tohle vypadá, že je tam něco nalepené. Do toho nechci teď úplně škrabat, nicméně. A už po třech kartách můžeme říct, že je to naprosto luxusní box. Takže jak jsem si stěžoval, že málo kdy jsme něco z SP Games vytáhli, tak teď si myslím, že dvě dobré karty. A tím samozřejmě ještě nekončíme. Ještě tam na nás tři čekají a tou první je také skvělá karta, nebo spíš skvělé jméno, a to je Banner of the Year, které nejsou až tak populární, nicméně Kyle Makar vlastně v tom outdoors dresu a tady je vlastně kousek vlajky z té akce, kdy se hrálo na Lake Tahoe. A Kyle Makar, moc lepší jméno bychom si nevybrali. Tady máme klasickou jersey, Red Fragment jersey, a to je Jonathan Huberdeau, ještě za Floridu. Také příjemná karta. A další Banner of the Year, Lake Tahoe, tentokrát obránce Bruins, Charlie McAvoy. Takže taky slušné jméno. No, podle mě absolutně luxusní box, dvě skvělé karty, další karty jsou fajn, Makar, za mě naprostá jednička teda. Shane Pinto, taková nenápadná karta do 25 a hlavně pětkový Ondřej Palát. To je úžasný. Mám radost. Se člověk bál vzít i ten jeden box a takhle skvěle to podle mě dopadlo. Úžasná karta. Kousek historie si myslím, že síť z finále Stanley Cupu. Tak jo, super, mám velkou radost. Tak SP Games se podařili, to jsem rozhodně nečekal. On už jenom ten Shane Pinto by byl dobrá karta a stačil k tomu nějaký solidní podpis a byl bych spokojený. Ten Palát tomu dodá opravdu grády a je to nádherná karta.
Jak jsem si díval, jestli tam je poškození ze spoda, byla to opravdu nalepené nějaké smítko, které šlo bez problémů udělat, a karta je v super stavu. Karty najdete u nás na webu. Tentokrát to neuděláme formou aukce, protože se nám samozřejmě blíží Vánoce a dělat aukce před Vánocemi nepřijde úplně ideální. Každý má myšlenky trošku někde jinde. A tudíž karty dáme formou kup teď, kdy nastavíme vyšší ceny a můžete dávat nabídky o karty, o které byste měli zájem. Ono kolikrát z začátku bude těžké některé karty nacenit, protože produkt je na trhu pár dní. My si dáme soutěž, kdy v každém videu máme jednu soutěžní otázku a jednou za měsíc rozdáváme box. Včera jsme vylosovali vítěze boxu Clearcut a to stejné nás čeká na prosinec, kdy všechna prosincová videa spadají do losování o tento box Clearcut 2020-2021, ve kterém se nachází jedna podepsaná karta. Ten box stojí 2,5 tisíce korun a ta karta je v magnetickém holderu a můžou na ní být supermana. Co musíte udělat pro to, abyste ten box získali? Stačí být na našem odběratelem a odpovědět na následující otázku, která se teď zobrazí na obrazovce. Za odpověď na tuto otázku získáváte jeden hlas, tak můžete odpovědět na všechna videa, které v měsíci prosinci natočíme, a bude jich vlastně celkem 24 díky naší již končící mikulářské akci. A máte tedy možnost získat 24 hlasů a v lednu potom vybereme vítěze tohoto boxu. To je ode mě vše, já se na vás budu těšit u dalšího videa. Dáme si ještě Tim Hortons, vzal jsem 10 balíčků na ukázku, a se podíváme, jak vypadá i tato série. Mějte se krásně, ahoj. We'll be right back.